A kam teďka pojedem? Ale jedem tam. Včera mě pustili z vězení. Já bych řekl, že tam. Do životí. No, abych já říkal. Dobře, tak pojedem tam. Žena se ke mně vrátila, což bylo správný rozhodnutí. Můj pes mi obživnul. Tady je to strašidelné. Pro prachy tady vůbec není kdo. Teplo je tady. Zima už dostala navždy knockout. Teplo je tady. Blatníky kvetou. Ježiši, pomoc, nezabrzdím. Někdo by postavil nový dům a už nemusím chodit spát. Vážení přátelé, zveme vás, vámos, Jirka, Honza, Jarda na pátý ročník Vydrholeckého orientáku, konaný dne 8.9. ve 4 hodiny. Kde? Na tenisových kurtech klubu TK Tola, kde bude ukážem. Ano. A dneska jsme dotrasovali za účasti mistra světa minimálně Jirky, Honzy, a já jsem jenom fotil a tak jsem se tam motal.